No, já tuším, co bude dnešní rekvalifikace, ale úplně přesně to ví pan inženýr, vidíte? Ano. Co pak to bude? Dnešní téma je žebrák. No, to je bezvadný. No. Každá profese chce pochopitelně svoji strategii, svoje know-how. Žiž Maria, co to máte na sobě, Čeče? No, to je žebrácký. Jako tohleto, jo? No. Ne, tak si to probereme úplně od začátku, jo. Tak všichni známe pořekadlo, že čert ser... Pardon, dělá na větší hromadu, že? Takže vy, jestli chcete něco vydělat, tak musíte být bohatý žebrák, jo? Bohatý žebrák, no. Jak bohatý žebrák? No prostě normálně bohatý žebrák. Netvařte se, že to nejde dohromady. Žijete v zemi, kde každý druhý milionář pravidelně jezdí pro sociální dávky. Tak se koukejte, takhle se tady chcete tvářit, jo? Nic, helejte se. Napřed si udlejte pohodlí, jo? Do křesla, jo? Sedněte si pěkně, no. Darujte mi takhle. Takhle se chcete tvářit, jo? Já jsem chtěl jako, aby v nich vzbudil soucit, takhle. Takhle soucit, na tohle je asi někdo zvědavej, ne? Lidi chtějí vidět veselé, rozzářené, optimistické tváře, jo? Třeba takhle. Jo? Pokud se tvářit líp, no. No, tak. Ne, furt to není ono. Hledajte se, kdybyste si do té huby dal tohle třeba, jo? A hlavně převlíz, tohle si dejte dolů, jo? Sundejte to, jděte to je hadr strašný. A ten doutník si nezapalujte, protože dneska je modní nekouřit, jo? A taky vám to díl vydrží, jo? Tady si vemte modní sako, jo? Ale tahejte z toho, jo? Ať vypadá jako, že kouří. No, tak, no. No, kde máte ceduly třeba, jo? Ceduly, musíte mít ceduly, ne? Tak budete sedět, tak... Ceduly. No, musíte na to něco napsat, jo? Píšu. Jsem fakt zvědavej teda. Dejte mi na polivku. Tohle to tak chcete, tímhle tak někoho dojmete, jděte s tím. Tohle si vemte, jo, to je cedule, jo, tadyhle. Takže teď se vám vyhulil fixu. No, to je výborný. Vám to prostě nejde, tohle to fakt, tohle není možný. Vážení diváci, já se vám omlouvám, ne, já jdu od toho, hele, nezlobte se na mě, já vám to řeknu na rovinu, jo. Kolego, z vás pořádný žebrák nikdy nebude. Nazdar.